Co si myslíte o plukovníku O'Neillovi? Je to úžasný člověk. A potom, co dokázal, je pořád velmi skromný. Chová se velmi civilně. Dokonce se někdy snaží vypadat méně chytrý, než opravdu je. Hlavní je, že je to silný vůdčí typ, který pro tenhle program obětoval víc, než kterýkoliv člověk pro... Teď nevím, co říct. Trávíte spolu hodně volného času? My volného času moc nemáme. A když? Naše osobní zájmy jsou trochu odlišné. A protiklady se někdy přitahují. Náš vztah je velmi profesionální, jestli rozumíte. Vážně? Opravdu? Profesionální? I po všem, co jste spolu prožili? Jistě jste spolu stáli i tváří v tvář smrti. Ano. Ostatně tak jako spousty jiných vojáků před námi. Nezakrývám, že mezi námi je jisté pouto. Daniel a Teal'c jsou mi také blízcí. Ale plukovník O'Neill je v prvé řadě můj velicí důstojník. I kdyby tu byl potenciál pro hlubší vztah, a já netvrdím, že je, naše vzájemné postavení i povaha naší práce by ho znemožňovala. Sir? No! No! Sir, just go! No! I didn't leave because I'd have rather died myself than lose Carter. Why? Because I care about her. A lot more than I'm supposed to. Co když odejdu z letectva? Změní se něco, nebo si to jen namlouvám? Nikdy bych po vás nechtěl, abyste se vzdala kariéry. Protože ke mně nic necítíte? Cože? Mohl byste odejít, až mi to řeknete. Tak snadno? Pro mě by to nebylo snadné. Co vám tedy brání dozvědět se pravdu? Nevím. Já si myslím, že ten problém nebude ve mně. Vypadá to, že se týká pouze vás. Mě? Sam. Nebojte se o tom mluvit. Kdykoliv přemýšlím o nás dvou, uvědomuji si, že jsou to pouze mé představy. Ale jsou to krásné představy. Jacob měl pravdu. Zasloužíte si víc. Já budu stát vždycky na vaší straně, ať se děje cokoliv. Věřte mi.